Leoš Janáček mě učaroval Janůfou. Tu jsem slyšel v rámci výuky na konzervatoři někdy, když mi bylo 15 let. A najednou jsem si uvědomil, že opera není muzeálním žánrem a může to být naprosto strhující příběh, srovnatelný s jakýmkoliv thrillerem, dejme tomu. A v tuhle chvíli jsem prostě splanul touhou tohoto skladatele poznat lépe. A pak jsem odskočil od opery a začal jsem poznávat jeho Tarase Bulbu, jehož závěr jsem si pouštěl pořád dokola, pak symfonietu. A postupně jsem vlastně začal objevovat nejen ty jeho díla, ale i jeho způsob myšlení. A vzhledem k mému povolání skladatelskému jsem začal objevovat i jeho postupy kompoziční, které byly taky neuvěřitelně inspirativní a originální. A domnívám se, že opravdu Janáček se dá studovat mnoho let a stejně člověk má pořád co nacházet. Janáček jako skladatel prošel samozřejmě značným vývojem. I když samozřejmě pokud člověk Janáčka zná, tak slyší jeho charakteristický rukopis i jeho v mladých skladbách, i v jeho starých, ale dá se říct, že opravdu je tam dost zřetelný rozdíl mezi mladým a starým Janáčkem. Já pochopitelně jako většina, myslím, lidí dává přednost tomu Janáčkovi starému. Zároveň i pro mě jako skladatele je toto určitou vzpruhou, nebo vzpruhou pro nás, pro všechny skladatele, jak se vždycky říká, že člověk něco vytvoří jako mladý a pak už jako mu dochází síly, tak tady pořád máme naději, že třeba dopadneme jako Janáček a že to nejlepší teprve ještě napíšeme, až už budeme v důchodu. A myslím si, že Janáček v sobě vždycky měl to, co ho dělalo jako originální postavou, akorát potřeboval v určitou chvíli správný impuls, aby se dodal odvahy a vykašlal se na nějaký konvence, na to, jak se má psát a začít psát tak, jak to cítím. A myslím si, že pro Janáčka to bylo právě to, že najednou zjistil to, co se děje ve světě, to znamená ten nástup avantgardy a bourání těch starých zažitých šablon, takových těch romantických. A když najednou pochopil, že vlastně je možné vlastně určité věci už nedělat, tak je přestal dělat a začal si psát tak, jak to cítil. A to je samozřejmě velice inspirativní i pro mě, jako i v dnešní době, že my žijeme v nějakých konvencích. Samozřejmě dneska už ty konvence nebo ty nějaké estetické normy nejsou příliš jako znatelné, ale přece jenom nějaké existují. A jak by se teda všichni očekávají, jak by ta skladba měla znít. A myslím si, že často jsme jako i skladatelé tím nějakým způsobem trošku jako, no prostě bojíme se vykročit z té formy, kterou nám ta společnost nebo ta doba, ve které žijeme, tak nějak vnucuje. Janáček je pro nás důkazem toho, že když člověk tyhle formy, když se na ně vykašle v určitém okamžiku a že to vlastně může být krok správným směrem. Je mi hrozně líto, že Janáček napsal tak málo orchestrální hudby. Na jednu stranu vlastně všechny jeho opery jsou úžasný a skvělý a jako je to vlastně to, na čem Janáček stojí a padá. O to víc mě vlastně mrzí, že toho tak málo napsal pro symfonický orchestr. Je zároveň pravdou, že veškerá Janáčkova hudba, ať už se jedná o opery nebo o hudbu orchestrální, instrumentální, je vlastně hudba dějová. Je to hudba, která má nějaký děj, a to nemusí být děj konkrétní, může to být děj velmi abstraktní. Třeba je evidentní, že symfonieta, jeho slavná, nějaký děj má. A vůbec není důležité, jestli my víme, jaký děj si tam Janáček představoval, ale my jakýsi abstraktní děj prostě sledujeme. A já jsem tenhle ten typ muzikanta, nebo i vlastně i skladatele, i dirigenta. Já rád jako dirigent vyprávím příběhy, i jako skladatel rád píšu hudbu, která má vlastně nějaký latentní příběh. V tomhle je pro mě Janáček neuvěřitelně podnětný, ať už se jedná o operu nebo o orchestrální muziku. Janáček je skladatel velmi těžko napodobitelný. Proto vlastně ani nezanechal po sobě nějakou kompoziční školu.
Měl tady celou řadu žáků, kteří vlastně nakonec byli spíš takový opečovávatelé jeho tradice a snažili se kromě vlastní tvorby tak nějak se starat o to, aby hudba jejich mistra nadále žila. Myslím si, že v tomhle smyslu Janáček těžko může sloužit jako vyloženě zdroj inspirace, myslím, tohoto druhu. Ale Janáček inspiruje především svou touhou po pravdivosti. To znamená opravdu odbourávání nějakých kliše, nějakých dobových nánosů a snaha o dobrání se podstaty. To znamená vlastně i u těch oper, zvlášť u těch pozdních, tam je vidět, že už jako úplně rezignuje na to, aby hudba plynula v nějakých osmi taktích pravidelně a tak dále. Tam už opravdu jde spíš o to, aby já jako posluchač byl stržen příběhem, stržen hudbou, bezprostředně stržen, to znamená bez nějaké velké omáčky. A to je mi velice blízké a to si myslím, že je jako, že může být inspirací v jakékoliv době. Dirigovat Janáčka v Janáčkově opeře je velkým závazkem. Já si uvědomuji samozřejmě, jaká velká jména procházela touto institucí, kolik osobností se podepsalo vlastně do dějin tady této instituce a vnímám to samozřejmě jako velký osobní závazek. Zároveň se snažím, aby mě to nesvazovalo v tom, že samozřejmě můžu mít jako interpret nějaký osobitý názor na to, jak Janáčka interpretovat. Naštěstí, pro nás, pro dirigenty naštěstí, Janáček nebyl to ten inženýrský typ skladatele, který by naprosto přesně určil, jak se která nota má zahrát, jak rychle, které místo má být zahrané. Je tam řada míst, která jsou naopak napsaná tak nejednoznačně, že si nad tím dodneška dirigenti i muzikologové lámou hlavu a často si kolem toho do krve hádají. No a to mě právě na tom baví, že ten Janáček se opravdu dá interpretovat mnoha způsoby a já jsem strašně rád, když najdu pro sebe nějaký třeba i nový pohled na jeho hudbu a ukazuje se, že Janáček je vlastně dost nezničitelným autorem, že tam je tolik vrstev, že fakt opravdu záleží na interpretovi, které z nich dá přednost, které si povšimne a kterou vynese na povrch. V Brně se mi pracuje velmi dobře. Brněnská opera má jednu velikou výhodu, že je to instituce dostatečně veliká na to, aby mohla být kvalitní a dostatečně malá na to, abychom se tady všichni dobře znali. A mně se hrozně líbí, že tady pořád ještě přetrvává nadšení z práce nad každodenní rutinou. To je samozřejmě, to rutinérství je nebezpečí, které hrozí nám všem, které hrozí úplně každému. A já jsem strašně rád, že tady pořád ještě převažují lidé, kterým nejde jenom o to přijít sem jakože do práce, ale kteří opravdu jsou i ve volném čase, jsou ochotní debatovat o tom, jak se představení povedlo, jak příště něco udělat lépe, zahrát lépe, nebo naopak, co se nepovedlo. Myslím si, že je tady spousta lidí, kteří jsou vlastně tou operou nadšení. A to je něco, co samozřejmě není, bohužel, teda není samozřejmostí. Já vlastně se doma cítím tam, kde mám rodinu. Protože já jsem, jak už podle jména je zřejmé, jsem poloviční Jugoslávec, Srb. A celý život jsem vlastně cestoval a chvíli jsme žili v Jugoslávii, chvíli v Česku. A já opravdu vnímám domov tam, kde mám rodinu. Momentálně mám rodinu v Praze, takže jsem na Prahu vázaný víc. Nemůžu ale říct, že bych Brnu měl pouze pracovní vztah, protože Brno je město neuvěřitelně osobité a kouzelné a inspirativní. Je právě tou zvláštní kombinací velkoměsta s maloměstem, kde prostě najednou máte pocit, že jste v New Yorku, když tady slyšíte němčinu, angličtinu na každém rohu, a pak najednou na vás vykoukne růžek toho maloměsta, když zjistíte, že tamhle prodavač Teska je bratranec tady pokladní z Národního divadla. Jo, a to jsou vlastně takový jako drobní detaily, které jsou jako na jednu stranu úsměvný, na druhou stranu pěkný a který prostě dělají Brno Brnem. A samozřejmě jsou tu
určité výhody i nevýhody. Pro mě třeba osobně je i vlastně Praha dost malo město, že je to vlastně docela malé prostředí, takže pokud bych toužil potom jako zažít velké město, tak bych spíš toužil se z té Prahy dostat pryč. Ale Brno je podle mě opravdu takovým dobrým kompromisem pro člověka, který má rád městský cvrkot a zároveň má rád, mu vadí jako ta přílišná anonymita vlastně velkoměsta. Myslím si, že to jiné není. Já se snažím každou věc, kterou nastudovávám, vždycky do ní vložit maximum. Ale samozřejmě člověk si uvědomuje, že to publikum, zvlášť to premiérové, pokud je to festivalové publikum, je trošku jiné. Je to samozřejmě publikum nejen tady brněnské, ale hodně mezinárodní. Je tam hodně lidí, kteří Janáčkovi velmi rozumí. A kde si i já jako dirigent uvědomuju, že třeba ne všechna moje umělecká rozhodnutí naleznou pochopení u všech lidí stejnou, ale je to samozřejmě taky velká podsta. A samozřejmě já jsem strašně rád za to, že tady ten festival máme. S Jiřím Heřmanem jsme dlouholetí kamarádi už vlastně od školy a už tam jsme vlastně dělali různé společné projekty. Jiří Heřman tehdy vlastně jako studující operní režie a já jako dirigent i skladatel jsem někdy hrál jako klavírista v nějakých písňových cyklech, který on režíroval. Měli jsme vlastně společné absolventské představení, kdy Jiří Heřman režíroval operu, kterou jsem já napsal jako skladatel a kterou jsem pak třeba i dirigoval. A takže, jak říkám, my se známe velice dlouho, rozumíme si velice dobře. Já na něm spoustu věcí hrozně obdivuju. Nejen o té umělecké ani nemusím mluvit, že ano, ta už je, myslím, neodiskutovatelná, ale to, co se třeba neví tolik, je, že Jiří Heřman je neuvěřitelně empatický člověk, který opravdu není typickým šéfem. Jo, je to prostě člověk, který opravdu vnímá i lidské starosti, nejde přes mrtvoly a samozřejmě, že jako šéf musí někdy dělat nepopulární rozhodnutí, ale zároveň si velmi dobře uvědomuje konkrétní dopad na ty konkrétní lidi. Zná všechny lidi tady v divadle nebo všechny lidi tady na festivalu. Je to člověk, který je ochotný třeba pro dobro věci se jakoby trošku popřít sám sebe. Já dávám příklad situace, kdy se vlastně musel rozhodnout, jestli dát k ledu vlastní inscenaci nebo jinou inscenaci, kterou taky považoval za dobrou a on tedy se zřekl své inscenace ve prospěch nějaké jiné, kterou považoval vlastně jakoby za, no prostě přišlo mu škoda jí jako dát stranou a to je opravdu obdivuhodný, že někdo, kdo je zároveň umělec a zároveň šéf, dokáže tyhle ty věci oddělit. Myslím si, že festival Janáček Brno je mimořádný především tím, v jak relativně malém městě a ve velmi malém týmu se dá vytvořit světový festival. To je, myslím, opravdu něco mimořádného a Brno má, samozřejmě se tady Brno chopilo něčeho, co jiný místo nemají a to je Janáček. Prostě takhle výrazná osobnost, jejíž genialitu vlastně vnímají v hudebním světě všude, tak myslím si, že to je opravdu takový exportní artikl, který se jen tak jako nějaké zemi nepoštěstí nebo nějakému městu. Tak jsem samozřejmě rád, že se podařilo na tomto géniovi vlastně postavit festival, který díky té kontinuitě a usilovné práci těch zakladatelů toho festivalu, kteří to opravdu na kolenou tlačili, tak se po nějaké době prostě začali dostavovat plody v podobě třeba mezinárodního ocenění, etablování se v nějakém povědomí ve světě, že tady existuje Janáčkovský festival. Opravdu klobouk dolů před našimi předchůdci.
Janáček má takovou zvláštní nevýhodu, že myslím si, že mu v českých zemích, a nejen v Brně, není prokazovaná dostatečná úcta. Teď to řeknu trošku, řekl jsem to trošku hloupě, ale troufám si tvrdit, že operní publikum zahraniční na Janáčka chodí mnohem víc než publikum u nás. Proč tomu tak je, do dneška nevím. Hraje tam, myslím, souvěděli několik faktorů. Za prvé určitý předsudky, že pořád ještě Janáčka vnímáme jako skladatele moderního a tudíž nějakého jako divného. Pak taky samozřejmě i určitá konzervativnost místního publika. Je fakt, že je tady spousta návštěvníků opery, který od opery vlastně očekávají především jakési pohlazení. To znamená krásné melodie a ponoření se do podmanivého světa tónů a krásných hlasů. Nic proti tomu. I takové opery existují a je to fajn. Ale nemusí všechny opery takové být. Já vím, mám i z rodiny příklad jednoho mého příbuzného, kterého jsem pozval na Janáčka a on byl pak vyloženě zklamaný, protože očekával, že bude odcházet domů s hezkou melodií, kterou si bude moct zaspívat. A pro mě pořád mě daleko víc vlastně na opeře baví to, když vás ta opera chytne za flígr, takhle s vámi zacloumá, vy odcházíte domů a říkáte si, to byla síla, to byl zážitek. A mám taky zkušenost s určitými edukativními programy, které vlastně už dělám třeba 12 let při České filharmonii, že na nepoučené studentské publikum, kteří nevědí nic o vážné hudbě, tak Janáček vůbec pro ně není strašák, naopak je pro ně daleko přístupnějším skladatelem než třeba Mozart. Prostě Janáček je natolik přímočarý a jde natolik na krev, že těmto nepoučeným lidem vlastně vůbec nevadí nějaké příkrosti, nějaké disonance nebo nějaké divnosti. Ve chvíli, kdy jim to dává smysl a kdy opravdu ty emoce s nimi zacloumají, tak to je pro ně mnohem podstatnější. Takže si myslím, že ano, asi na jednu stranu si myslím, že by spousta publika nebo obecné veřejnosti měla dát Janáčkovi šanci, při nejmenším, ale myslím si, že by měli být zároveň připraveni na to, že Janáček tady není o to, aby je hladil po hlavě, ale naopak, aby jim změnil život. Jak už jsem řekl, myslím, že Janáček není úplně napodobitelný autor. Je to autor, který samozřejmě spíš on sám byl inspirován s moderní hudbou tehdejší k tomu, aby se osmělil a začal psát svým svérázným způsobem. Myslím si, že inspirace Janáčkem spočívá spíš právě v tomto, to znamená v té odvaze komponovat. Ten jeho styl je totiž opravdu těžko napodobitelný. Myslím si, že slovo svoboda, zvlášť od listopadu 89, doznala řady proměn v tom, jak to lidi vnímají a myslím, že to je velice individuální. A samozřejmě jedna věc je, pro mě samozřejmě svoboda znamená, můžu si říkat, co chci, můžu psát, co chci a nikdo mě kvůli tomu nebude zavírat do vězení. Ale spousta lidí vám řekne, k čemu je mi svoboda, když splácím hypotéku, jo? Rozumíte? Že myslím si, že existuje spousta svobody nebo nesvobody, která je taková skrytá a kterou si prostě lidé, takový, dejme tomu, žijící v liberálním městském prostředí, ani nejsou schopní uvědomit. V tom si myslím, že je vlastně neštěstí naší země nebo obecně naší společnosti. Že mluvíme všichni o svobodě a všichni si představujeme něco jiného.